Být generálním sekretářem, to byla služba biskupům připravit materiály a i cesty tak, aby mohli se kvalifikovaně rozhodovat. Nějak navádět v dobrém slova smyslu k tomu, aby i církev působila jako celek v České republice dobře a nějak mluvila tehdy, když má mluvit a tak dále. Je tam spousta jednání, spousta příprav různých, takové hledání cest. A když se podívám pro sebe, tak to pro mě byla obrovská škola, protože člověk najednou viděl nejen, jak to chodí ve všech biskupstvích v České republice a jak se jednotliví biskupové staví ke svým agendám, ale také, jak jsou vlastně kamarádi a dokážou dělat docela obyčejné věci, chodit spolu na výlety a umývat nádobí a co já vím, prostě je pěkné vidět takovéto obyčejné lidství těch biskupů. No a potom to má svůj mezinárodní dosah, protože je spousta mezinárodních organizací, kterých jsme členy, například Komece, což je komise při Evropské unii, nebo CCEE, což je vlastně sdružení předsedů biskupských konferencí Evropy coby kontinentu. Takže můžu říct, že jsem získal přehled po celé Evropě a ještě trošku za hranice. Po roce a půl se jdu podívat na svého kolegu Romana Čutka, svého nástupce vlastně na sekretariát České biskupské konference, takže tak trochu jsem jdu jako domů. Ale přesto jsem nemůžu vlézt jak do svého, proto zaklepu. Ahoj Romane. Čau. Výběr Romana Čutka jako mého nástupce mě vůbec nepřekvapil. Já jsem si to i tak představoval, takže se mi vlastně splnilo přání. Považuji ho za člověka, který dokáže spojovat, který je učenlivý a co se týče jazykového vybavení, tak ho považuji za toho, kdo jako je na tom lépe, zvláště v italštině, ale musíte se ho zeptat sami. Tak už jsem tady rok a půl po otci Stanislavovi a měl jsem už dostatek času i na to, abych zjistil, co všechno patří do agendy generálního sekretáře. Tak právě teď skončilo i plenární zasedání lednové, což je jedno ze 4 důležitých jednání České biskupské konference za rok. To lednové je první, další je dubnové. Máme v červenci, na začátku července, kolem slavnosti svatého Cyrila Metoděje a pak poslední v tom roce je podzimní říjnové. A vlastně úkolem generálního sekretáře je připravovat ta plenární zasedání, kterým předchází také ještě zasedání stálé rady. Tam se setkávám také se svým předchůdcem, otcem biskupem Stanislavem, který je součástí stálé rady. A tak jsem i rád za to, že můžeme společně, on s těmi zkušenostmi, které má z té pozice generálního sekretáře, připravovat to, co pak se předkládá všem biskupům k jednání. Ta zasedání se věnují jednak aktuálním otázkám života církve, jsou tam i věci ekonomické, tedy hospodářské. Právě na tom lednovém jednání se schvalovalo rozpočet na celý ten rok, to znamená, jak i ta Česká biskupská konference má čerpat peníze na to, aby plnila to své poslání. Jsou tam i různá taková témata, kterým se dlouhodoběji věnujeme, to znamená, je tam digitalizace v správy, jsou tam témata spojená s různými událostmi v tom roce, například příprava setkání mládeže, celostátního setkání mládeže, které bude v srpnu letos v Ostravě, a pak i věci, které se týkají mediálního života, to znamená, byla nedávno sbírka na média, jakým způsobem i církev těmto médiím, církevním katolickým může pomoci.
Děkuji vám, že sledujete tento kanál. Budu rád, když budete reagovat, lajkovat, napíšete své komentáře a těším se na viděnou příště.